Takže čus lidi, tady Studio Damage, já jsem Proce 2000 a jsem rád, že vás mohu uvítat u našeho dalšího dílu z naší série Dům na stromě. A i dnes jsou tady se mnou Bubu. Ahoj. A Smrtonož. Železo s vámi lidi. No, a v minulém díle jsme tady měli rozpracované hned tři projekty. A dnes se ani budeme pokračovat. Každopádně, já jsem za kamerou pracoval dobře. Bubu za kamerou pracoval ve skladišti. A ne. Jo. Ne, já jsem to pracoval jsem byl já. Skladištěm. Aha. Nevadí, pardon. Kde jsi se odnášel? Dobře. Tak jo. Takže teda Smrtonož pracoval na třídění skladiště. Takže já tam dotřídím jenom ten zbytek a půjdu jim pak pomoct. Takže... Nebo já už jsem tam něco přidal zase, takže... Jo, skvělý. Takže Bubu, počerače ve stavbě bazénu, Smrtonož ve stavbě dolů a jdem na to. Ježiš, moc F5. Jsme tam stáli tak dlouho, že už jsme byli AFK, jo. Já jsem na to poukazoval, je vidět, že mě všichni vnímáte. Já o tom nevím. Víte, jak se vám říká, že mi to asi smazalo celý inventář? No. Tak mi to asi smazalo celý inventář. A jsi si jistý, že jsi nedal tady do nějakých z těch beden? Tady jsou i meče a ta? Těžko říct. Já už si nepamatuju, co chci dělat. Já si zase nepamatuju, kam jsem všechny věci dal, ale meč se mi určitě Máte tu bubáky? Jednoho velkýho. A kromě toho velkýho, nebudu říkat co. Hele, jsme to naši. Ano. Tady ještě jedna bedna plná nějakých věcí. Jo jo, to jsem jakože přehodil, aby nebyl plný systém plnění. Aby jsou neměli samej spam, tam chápu. Prostě jsem to překládal. A jak se prostě pozná. Skvělý. To se... No. Cupa? A nic. To ti vadí? No. Tu prdele! Co pak? Už vím, proč jsem to tady zadělával. Co jsi tam no, našel? Jouru. Spadnou jsi? Ne, ubrzdil jsem to. Škoda. Oba jste velmi, velmi milí. Taky já. Vás mám rád. To je hezký. Čo? Aha. To je systém, to ne. Já tady házím kotlety po zemi. Jasný. Tak já to vidím tak, že to zatím nechám, protože to jsou takové věci, jako které jsou spíš po jednom nebo tak, takže to pak budeme muset udělat nějaký skupiny nebo něco. Takže kdo z vás chce pomoct? To já právě nevím. Aha, zajímavý. Já nevím, jak to chci dělat, víš? Takže řešíš problém, který měl Smrtonož minule, chápu. Takže Smrtonoši, můžu ti nějak pomoct? já ani nevím. Jo, myslím, že bys mohl. Vidíš tu děvru až úplně dolů? Jo. Já asi nevím, čemu míříš. Ach jo, jdu si proč. Ne, nenechám tě kopat, protože je to na video. Ale ne, potřebuju. Nechám tě skákat. Ne, potřebuju. Vidíš, jak jsou tady ty stěny? Jo. Prostě budeš dělat tohle. Chápu, dáš mi a potřebuju to, potřebuju to zaplnit. Tak. Já si dojdu. Sakra, to je materiál. No, já jsem s tím ještě chtěl dělat další schody, no, tak jsem si vzal hodně. Já budu dělat vršek dolů, ty budeš dělat spodek. Okay. Jinak... Budou na našem kanálu dvě nové série. Smrtonoši, máš tu čest říct jaký?
hardcore série přežívání v Minecraftu, kde se možná po několika dílech možná objevíš i ty. Uvidíme. Jako máme to v plánu, nic není jistý, znáte nás. A Prison Architect. A ne postav si vlastní vězení. Mám k tomu Takže říkat dál? myslím, že zatím nemusíš. Kdybyste to měli nějaký otázky ještě nebo něco, tak nám určitě napište. A to je špatný, já nevím, co říkat. Jo, tenhle problém máš docela často, vy. Já Zvlášť, vím. když se tě zeptám, co je novýho. Jo, já jsem si nevzal žádný jídlo. Já mám ještě 9 To máš mrkví. blbý. Pak Celý vám můj potřebuju. super plán selhal na tom, že nemám jídlo. Mně už dochází materiál. Mm-hmm. To se divím. Tak počkej. Jen počkej, to říkat nevím, já ti to nesu takovýho materiálu, že už od tam teď nevylezeš. Ach jo. Jinak budu se snažit, aby videa vycházely nějak pravidelnějc. Aby to nebylo jednou za měsíc, ale častěji pravidelnějc, No. abychom si rozuměli. Samozřejmě, teďka, řekni to ty, tím kanálem. No, Smrtonož se po tom, co jsem mu to párkrát nabídnul, rozhodl, že se k nám přidá. Takže některá videa z jeho kanálu, včetně třeba ten Minecraft Hardcore série, bude teďka nahrávat k nám. Takže je to tak jeden ze způsobů, jak vlastně bude víc videí. Jo. Proto jsem chtěl, abys to řekl, protože bude víc videí, takže nebudou vycházet tak daleko po sobě. Přesně tak. A nechá se Protože to my dva říct. jsme strašně líní, že jo? Jednak líní a jednak setkat se taky je celkem hardcore. Prosím. Pište nám do komentářů, jestli chcete, abychom spíš takhle upravovali dům v dalších dílech. Třeba můžeme si udělat nějaký ten grill nebo upravit tam zkrátka tu vyhlídku, jak tam máme. Přece jenom si nejsem jistý úplně tím červeným sklem. Můžu být upřímný? Ne, nebudu, Ne, ne. nemůžeš. Dobře. To je Jedni naše úplně. stavební umění. Jo, máte to moc pěkný. No. A přece jenom měli jsme tam dřív ten krb, takže bych ho chtěl nějakým způsobem obnovit, aby nám zároveň neshořel celý barák. To znamená, mohli bychom to udělat v příštím díle, to znamená, do příštího dílu si pozveme nějakého hasiče. Ach jo, mně to tady nevyjde. To je špatný. A co tam vůbec, co na bazénu počítáš? No, vzor Hloubky. stěny, ne? Cože? Vzor stěny. Je blok, mezera, blok, mezera. Aha, já se A tam co asi na půjdu tom ti kouknout. nevychází, prosím tě? Občas dám blok, blok, mezera. Nebo mezera, mezera, blok. Jo, dobrý, tak máme úplně stejný problém, super. Já to vidím, mně se to tady dá Už budu rychle. skoro dole. Jo, super. Já jsem nechtěl být, no dobře. No ne, tak teďka jsem se dostal na konec té vykopané části. Jo, super. Teda, aspoň z jedné půlky. To je Je, nepříjemný, z on toho nám tady jezdí přicházím. vozíček a on se točí v kruhu. Mimochodem, tím vozíčkem by se údajně měl být schopný dostat až úplně nahoru. Jo, to asi Ale jo. jenom údajně stavil to smrtonož.
Ne, stavil si ty koleje, ty, já jenom pro zvětšil díru a dal tam schody. Tohle je Takže ještě už náš to tam. návrh. Jo, Jo. to jsem tam nechal od Aha, vás. tak to je špatný. To je. Aha, a co je Nemůžem na to? svádět vinu na toho, na nevinného. Takhle by to být nemělo, to se mi nelíbí. Musíme, někde se určitě ta vina najde. Samozřejmě, to jako. Za to můžou ty schody. Do prčic, já furt ničím koleje. To jsem nek... Hele! To jsem asi neměl říkat, když už se bavíme o těch nefunkčních kolejích, co? Asi ne, no. To by mohl být trochu problém. Proč tady vyskakuje furt tady tak ta nápisa? No, v minulém díle... V minulém díle to byly smrtonošové bedny, teď je to nápisa. Jako chtít po mně, abych něco stavil a nedovolit mi položit bednu. Jako Bylo to vidím v tom pár krutý. nepřesností. Hele, už to funguje, trvalo to jenom měsíc, tak si nestěžuj. A začalo pršet, no už to horší nebude. V tu chvíli dopadl meteorit. Teď jsem rád, že jsem v tom dole. A zase jsem zničil kolej. Ona tě ta sranda přejde. Tak jo, pojď se Mimochodem, proč kouknout. mi ničí školy? Jo, já se mám jít kouknout. Hezká díra, super, jsi šikovný. Viď, jsem na sebe pyšnej. Mohl bys dodělat ty schody, abych to Jo, nemusel mě to celý štve. skákat? Tebe to štve? Já to skáču. Hele, pidi zombík. Ano, mě to štve a víš proč? Já to kopal. Nestěžuj si. On to vyjde jednou, ale tady nebyly žádný schody. Sakra. Hele, kamarád za tebou. Já jsem si Jako říkal, to vej. asi nebudeš ty. Jako vej. Tak, to bychom měli. Potřebuji víc šutrů. Já se na to vykašlu. Co pak? Nic, teďka jsem z těch kamenných cihel udělal ty schody. Teďka kouknu, že tam jsou cobblestoneový. Tak mi je hoď a je využiju. Okej. Ještě jsem neudělal z toho všeho. Aspoň něco pozitivního. Já jsem to udělal, aby to bylo kontrastu s tou stěnou. Jo, chápu, ale... To Co nebylo na pak? Vojtu. Málem jsem si tady něco zničil. Další lampu? Ne. To už se doufám nestane. No, nevíš, ale ještě to sleště není úplně hotový. Až tam bude ten centrální třídící systém, půjdou pryč asi všechny lampy. Ty prostě víš, jak štvát lidi. Jo, a to jsem v tom sneřek. dobrý. To sneřek. Když oni tam tím redstonem strašně brání úplně všemu. To jsi opět neřek. Teď nevím, co jsem chtěl. Zabít mě to doufám nebylo. To přijde na řadu potom. Zabít ne, proč by to dělal tak rychle? Nemám čerumpáč. Teď jsem ti teď dělal... Pojď. Tak dobře. Ale práce je hotová. Máme Flint and Steel někde? Myslím, že jo, já se čoutnu. Někde bude. Jsem no tady dobrá, kámo, všechny. Ty mě nezajímá. Dobře, už vím, co bude další práce, ale... Co? Budeš ode mě odhánět zombíky? Ne, it's time to make schody. Jaký? Do tomu bazénu. Neboj, to vím. Jo, jo. Potřebuji štěrk. Ten tady byl? Hele, flint. Dobrý, mám flint.
Tak. A čtvrtý taky jen debil. Dobrý, mám to oboje všechno už, co potřebuju. Dobrý, už je to v klidu. Tak jo. V klidu jen dokud tě nenechá dávat pryč lampy. Okay. Máme nějak málo železa tady. Co? Jenom 24 plus 10 nevypečenýho. Musí být ještě jinde jinde. Kam se mohlo podívat? Já fakt nevím. Ale... Já taky ne. Učas všechny bedny, tak je to třídící systém, třeba je nedokonalý, třeba je to někdo v systému. V systému to není, ten je prázdný. Kecáš. Nekecám. Teď někdo... Aha, já mám 7 železa u sebe. Vidíš, kecám. On nám tady krade železo, ještě to svádí na mě. To je strašný. Jo, no. Jak to, že s náma takový člověk může spolupracovat? No přesně. Jo, ještě se mnou. Jo. To je potupou. S tebou se nedivím, ale se mnou, jak to, že spolupracuješ. Alá! Já jsem co to tam lezeš? Špatně. Aha, tady... No dovol. Tudy je ten vstup. Hledej, vole. Hledej špudlo. Hele, já Nároč? Myslím, že jsem našel vstup přímo dovnitř do toho bazénu, kde bude ta voda. Ale to je jenom pocit. Je to bazén, je můžeš mi říct, kam jinam si šel, když tam... Cože? Ne, je to, že jsem vstoupil pod hladinu. Ne. Myslím si, že ne. Ale já jsem si celčem jistý. A už ho nikdy když možná neví. Jo. Počkej. Plave tam dodnes. Ne, ona tam ještě není voda. Ale... Jo, to mi došlo, jinak by si se počkal. Tady momentálně jsme v prostoru, který bude vytápět tady tu věc. Mohlo to bude mít vytápění? Jo, bude. A tady v tom, tady bude voda. Takže bude... jsme ve vodě. Jo, tady jsme ve vodě a 4 bloky hubu je tady prší, já jsem taky ve vodě. Jo, to jsem přesně chtěl. Co to děláš? Zjistil jsem svoji chybu. Aha, super, tak já odsud mizím, dokud to jde. Papa. Já nechci umřít. To Vojtovi říkám často, ale... Kudy ven? No. Hledej. To bludisko. Počkej, asi to mám. Asi to mám, já jsem geniální. Je, jsem venku! Počkej, to nejseš. Chvilku jsem byl pryč a ten důl vypadá úplně jinak. To je přece moje práce, ne? Tady se věci vymykají kontrole. Tady to prostě, když si jenom na chvilinku odskočíš a všechno je úplně jinak. Jo, to od tebe taky znám. Jo. Ježiš, já jsem špatný, ale... Mimochodem, mám pro tebe práci, jestli zrovna nemáš co dělat. Pro koho? Víceméně ne, no. Povídej. Až na starosti no. Další díru, kde seš? Ale... Tahaj. Tady díru a tady díru. Kde jsi? No, co s nima? Mám se ptát, dobře, nebudu dělat, že jsem nic neslyšel. Dobře, hele, tady díru se dostaneš dolů, tady se dá vylíst. Jak je to propojený v podzemí, bych chtěl vědět. Já jsem neřekl, buď sonda, já jsem ptát, jestli... Ty to fakt nevíš? Ne. A kdo to kopal? Já, asi. Aha, když nevím, si... o co se jedná, ale... Já nevím, já ale každopádně si to nepamatuju, to je strašně dlouho hey, už. Hej, já jsem fakt ale kus kokota. Ne... Já tady střídám bloky. Ale po každý blbě. Dobře, takže je to propojený asi tak. Smrt to naši. Ano. Že tady tudy skročíš dolů, popojdeš a tady tudy a vylezeš nahoru. Počkej, já ještě radši projedu jednu sondáž, jo. Hej, počkej, to se budu podívat, taky se chci takhle bavit. Ne, je tady ještě tunel, který vede na trať. Ale pak musíš jít ještě dalších půl kiláků zpátky k začátku toho dolu.
To je přesně to, co se chtěl zeptat. Přijde jednou díru vlezu dolů, a řekneme, že je to propojený. Kámo, tohle by mi řekla i myš. Prosím. Tady to ale vypadá. Koukám, že jste šetřili dost místa, jako. Kdy? Ale jsem to přešel. Máte tady tak hrozně nízký strop, že i já se svýma 150 cm jsem se fláknul do hlavy. Ne, to není jako, že bychom šetřili. To je že tím, jste že byli jsme líní. Líní. Mně je to naprosto jasný, proč si to nemůžete. Hele, takže tvůj úkol, jo. A je, teď to bude těžší, to bude chyták. Já to já nevím. Já jenom otočil. Tohle bude super. Super, jo. Tvůj úkol je vyřešit tu stezku. Tady to odkopat. Udělat to prostě jak tunel. Udělat to nějak prostě hezčí, aby to tady nezasahovalo ty schody, takže to rozšířit tímhle směrem, aby tyhle ty schody byly jakože při cestě. Chápeš? Nebo ne, mám to ty schody, schody. A nebo víš ty co? Jo, to jsou ty druhý schody. Rušíme schody. Hoj skalíku, počkej. Skalíku, nech mě. Jak vysoký to má být? Hoř. Aspoň tři bloky. Víš po tobě. Tři. Okej. Okay. 3x3 prostě, 9 bloků, zvládneš, že jo, objem ti jde. Já teď chci upálit skeletona a nejde mi to. Tý starosti bych teďka chtěl mít, já zaškuju Vojtu. No to je ještě špatný, no, to je ještě horší. Ty schody jsou, počkej. Jo, vlastně ty se dodělával, jsem si říkal, ty schody byly na začátku a ty si vlastně doplňoval. Hej lol. Víš, jednu věc jsem neudělal sám a už se v tom ztrácím. Vojto, pojď mi to schválit. A, už teď přeším. Mám práci. To víš, já jsem otrocký dělník a zároveň stavby vedoucí. Těžký to život. Koukám. Ten se opravdu jen tak nezastaví. A ještě mám hlad. Já s tebe taky. A už mám jenom dvě mrkvišky. Jako půjdeš fakt za... Tudy vlastně. Počkej, já potřebuji ty stejky, který jsi mi právě teď konce bral. Je, já mám jídlo. Tady máš. Díky. Jenom půlku. On mě má napočtený, sakra. To je furt málo. Ano, tak. Děkuji. Ach jo. Stejně si myslím, že jsi nějaký nechal. Nenechal. Diváci to vidí. Nenechal. Nakonec ne. Teďka mě napadlo. To je užitečné. Já jsem doteď ještě nikdy nepoužil tu druhou ruku. Fkem ji zapínáš. Já nevím. Vím. A ještě jsem to nikdy v praxi nevyužil. Já už jo. No já vím, že smrtonož to používá furt. Mhm. Ne, krumpáč. A já jsem v půlce trasy. Ne. Ty vole, mě došly stony normálně. Tak jo, už to budu mít ten tunel.
Výborně. Já už budu Už mít ti pár vymýšlím další pětiček. práci. Super. Budeš ti tu díru nějak posunout? Já ti nevím, ale díry, já, ne, ale to nemysl, já to nemyslel jako pubertácky, ale jako, jak Co chceš tomu hochovi posouvat přijde díru? vtipné? Prostě chceš tu díru, jako, kam jí dát, nebo No je kam, to, co jestli chceš tu střátací dát třeba Ježíš, někam už do zase rohu, jsme nebo změnil takhle. klimat. Ty chceš jednu díru v zemi nahradit další dírou v zemi, Jo. protože tahle ti nebyla dost dobrá. No ne, tak je v prostředku a já tě znám. No ty mě vážně. Jo. Jaké je moje druhé jméno? Nemáš druhý jméno. Tarchan myslí, že na mě vyzerá. Ty jsi zaskočil dolů? Ne, jenom jsem tě přehlídl. Skvělý, děkuji. Ne, já jsem potřeboval nový chrumpáč. Který sebou jsem celou dobu nosil, a když jsem tě ho hodil, tak jsem tak. Takže je vidět, že k práci se opravdu máš. Jo, tak já jdu zase dolů. A ne, nechci, aby si předělával díru. Okej. Tam, kde je už vymyslený účel. Teď jsem to řekl jak básník. To nejseš, to se neboj. Já se toho nebojím. Ne, nechci, aby si na tohle pokládal louče. Chci, abys tam dal hlínu. Používáš druhou ruku, viď? Druhá ruka nefunguje tak, jak by měla. Jo. Dělá si, co chce. Já bych možná potřeboval teďkom pomoct, jo. Co pač vyvádíš? Ti moc Ne, já rád teďkom pomůže potřebuji teďka. rozlejt tu vodu tam. Ježišmarja, tohle bude velký. Dám ti jeden kyblíček a pomůžeš mi. Jeden? Ježiš, tak si A sežeň svoje chodil 200 kbelíky, let, no. chodil 300 Ne, já myslím, jeden mám u sebe ještě, takže dobrý, Ne, ten ale je jsi mi hodil. bezvodný. Aha. Sakra. Chci vrátit balíček. Tohle beru zpět reklamace. Tak jo, kolik belíků chceš? Já jeden mám. Dej mi ještě jeden a plácnem si. Tak jo, tak pojď. Ale ten můj je Kde seš? bezvodný. Já taky ještě nemám vodu. Skvělý, já už jsem u bazénu. No ale chceš tu ještě tu vodu, víš? Taky nabrat. No, já jsem myslel, že ji máš, takže si naberu od tebe. Jo, dobře, tak jo. Tak uděláme někde bezedný zdroj vody, pojď. Tak takhle Ideálně ho někdy to... udělej v bazénu. Co ty Tak na to? takhle No nějak by to nejdříve uděláme tady, vypadalo. aby jsme si mohli zásobit kalíkama. Takhle nějak by to vypadalo, kdyby Pat a Mat mluvili. Pojď sem. Tady máš kbelíky. On mi dá 8 dbelíků, kde na to mám vzít místo v inventáři, co? A vypustil si vodu. Já ne, to ty. Tak tohle je moc jinam. Ježíš, musíme se domluvit. Ne, že by mi došlo místo v inventáři. Je špatná díra. Na to bacha. Tak jo, stačí to dát po obvodu, po dvou stranách. Zbytek už se rozleje. Tak, a teď on to odkopem. Budeme si lejt vodu na hlavu, chápu to správně. Jo. Já neumím plavat. To máš blbý.
Dobrý, tak to nefunguje, jak jsem předpokládal. Zkusíme to z vrchu? Cože? Co mi říkáš teď? Jak to nefunguje, jak jsem čekal? Jsem čekal, že budu stíhat utíkat té vodě. A ty to nestíháš? Ne. Já už taky nedošlo suchý místo. Čemu se směješ? Děkuju, že jsi mě podkopal. Nemáš zač. Zahrajeme si podkopávanou. Říkám, takhle by to vypadalo, kdyby Bat a Mat mluvili. Teď nemělo chybu, prostě. A nikdo to nenatočil, no. Tak. My teď. Teď to pozbírej tam ten nedrrek, co je dole. Já mám ještě i se potápět pro nedrrek. Jo. Já mám hlad. Mohl si začít na druhé straně než já. Já mohl si ty začít na jiný než já. Já jsem ale začal dřív a tady, tady si udělal díru, ty. Ne, já. Jo, já ty. Určitě ne. Oce, máš ten blok u sebe. Nemám, jaký? Leštěnej andezit. Ne, to ten nemám. A ten musíš mít, když ho nemám já. To máme problém. Jo, když ho nemá. No, vykraftil jsem si ho. Jo, jasně. Vrať krumpáč. No to bych možná... nevzal jsem ho, škoda. Já mám lát, já se jdu najíst. Dáme si pauzu. Jo, dobrý nápad, ať pracuje Jirka. Počkat, jak to myslíte najíst? Ne. Co ještě, Vojto? Vojto? No. Co ještě takhle vymyslet ty schody? Neříkal jsi něco, že máš geniálně vymyšlené? Ne, o tom nevím. Tohle chce flashback. It's time to make schody. Jaký? Do tomu bazénu. Neboj, to vím. Jo, jo. Já o tom ale fakt nevím. Ale říkal jsi to, že to máš vymyšlený. Jo. Já jsem říkal, že nechceš udělat už ty schody a ty ne, to mám vymyšlený, to udělám potom. Došla mana. To zajímavý ty myšlenkový podchody a občas si myslím, že se to ne podchody, pochody. Ale to si řek. Určitě ne. Viděl asi tak, že bychom to pro tohle video už asi nechali. Asi jo, no. Vy už to jako máte hotový, nebo Bubu to má hotový. Bubu už to právě dodělal. Takže... bych to viděl tak, že ten důl buď doděláme nějak za kamerou,
a ukážem vám z toho třeba nějaký jako zrychlený záběr, jak se to stavělo. Bude co takovýho. A v příštím díle bychom se teda asi pustili do stavby toho domu. Odstraníme tamhle nahoře tu verandu, prostě ty červený skla a nějak to předěláme, aby jsme si tam mohli udělat krb a zároveň nám nechytil celý barák. To znamená předělat celý barák, ale. Ne, jenom drobné úpravy. Jo. Jako ty moje. No, asi tak. No a časem bychom se mohli vydat třeba i na nějakou výpravu nebo něco. Takže určitě nám pište, jestli chcete, abychom právě víc jako si tady zvelebovali to naše okolí baráku, anebo spíš objevovali tu mapu tady kolem. Tak jo. Takže, co jste tady všechno udělal smrtelnější vůbec? Já jsem tady nahoře ani nebyl ještě. Tak se pojď kouknout. To je pěkný. Že jo? Káš? Jo, dobrý, ale nechápu, proč jsou tady ty oči furt. A to To je nejsou okno. oči, to je okno. Ale vypadá to trochu jako oči. Máme důl s Tak tady očima. dole je pusa a tady dno Hej jo? bude nos. To vypadá, ale jej tato štěrbra. Ta lebka, tak takhle to nech. To vypadá dobře. Takže my máme důl s očima a pusou. To chcete domů. Tak jo. Tak jo. Smrtelně, si chceš vidět bazén? Jo. To je Já dobrý nápad. jsem zvědavý Tady? na tvoji reakci hlavně, takže. Myslím si, že co se týče sodů, už to Bubu zlepšilo, jako. Yes, kvit. Co ten tady? Mě nepotřebujeme, ale... Musíš do toho kopat, do toho písku? To je jako... Zkouší stabilitu, ne? To je jako písečná pláž, víš? Ano, děkuju ti, tak teď uhořím. Fakt děkuju. Teleportujete mě nahoru? Ztrátej! Neměl dělat. Ona mu Do kopla bazénu, do křivku. bazénu, pojď! No, já uhořím, mě to nevadí. Jedno věci To by ti byl hloupý zůstaly. nápad. Byl, ale byl dobrý. Věci by ti zůstaly. Hloupej, ale dobrý. Tak já jdu. Tak jo, takže... Já nevím nějak, co na to říct. takže my bychom tímhle tento díl ukončili. No jasně, spadni tam. Jsem dolů. A... Na ty, jak jsi skočil do toho dolu? Já jsem neskočil do dolu, skočil do Sorry. bazénu. Je to díra do volnu, tak je to... No, to je jedno, je to bazén. OK. Takže my bychom se rozloučili a těším se na vás u příštího dílu. Já taky železo s vámi. Čau. Čau.